Čau. 3 metry. Já mám krásy a já mám nosnice. A já mám krásy. Ten. Dobrý se jo. Ten. Máme tady mumii. Oni se perou? No, oni si takhle hrajou. Myslíš, že jsou kamarádi, nebo že to je jako ty a Tobík, Lilinko? To je vlastně ty a Tobík, že se vlastně perou a vlastně kamarádi, viď? Oba. Tobík. Ňoňo. Ježiš, co to je za kohouta? Hele, mají to tam ale krásný nějaký vyzdoben. Činčila. Dvora. Činčila. Já vidím tam dvora, tak je to dvora. Tam, hele, spinka tam v růžku. Kde? Činčila to. Osličku, otřes se. Víte, že je taková věc, osličku, otřes se, že když se otřes se, tak padají penízky z něj. Myslíte, že to je pravdivý? Ne. Tenhle je ňoňu, takhle je úplně osliček, jak z pohádky šedej. Hele, a tady černé ňoňu. Tak musíš si je zavolat. Vy máte takhle bazény. Ale to ne v bazénku, jo? To kdyby vám tam spadlo, tak to je pak kich. Ne, Liliš. A propo jenom venku. Ani mám lica šám lejadek tantaným, že jíme mě co kilo. Ne. Ken.